Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adam Vojtěch. Tak, pane Vojtěchu, tak vás odvolali, nebo vy jste rezignoval vlastně? Já jsem rezignoval, si sundám tu roušku možná. To si sundejte na chvilku. Ale už jste toho měl dost, nebo co? Už jsem toho měl dost, ne? Tak byly to skoro 3 roky. Tak vy jste to chyt v blbý době, bych řekl. Právě, no, jsem to moc nečekal, že to tak dopadne. No to nikdo nečekal a chyt jste to vlastně v takovém válečném stavu. Ale prosím vás, řekněte mi jednu věc. Tam přece jsou epidemiologové, pak jsou ty různý specialisti, statistici, matematici, já nevím co všechno. A s těma všema jste se musel radit pořád, jo? Pořád, no, i o víkendech pořád jsme to řešili. A teďko, jak jste to dělali třeba? Ráno jste se sešli? Ráno jsme se sešli a řešili jsme tu aktuální situaci. No, ale tak dobře, ale začalo to tím, že někdo řekl, to teda je katastrofa, že jo, když se to takhle bude šířit, tak bude... Tak my jsme tehdy moc toho nevěděli, že to byl vlastně nějaký přelom února, ano, března. Ano. Viděli jsme, co bylo v Itálii. V Číně nejdřív, což samozřejmě bylo takový jako... Jo, a to nás tak nevzrušuje, jo. Nezrušovalo, pak samozřejmě v Itálii, tam byly ty přeplněné nemocnice a tak dále. A jinak moc jsme o té nemoci vlastně nevěděli. Nevěděli jsme, jak se šíří, tedy se řešilo, že se šíří v odpadních vodách a podobně. Jo. Takže teda skutečně těch informací moc nebylo a tak jsme trošku improvizovali. Protože... No dobře, a vy jste třeba ráno přišel, teď jste si sedli a někdo řekl, já myslím, že to je z vody, jo. Tak z vody ne, ale to ono se potom samozřejmě ty informace precizovaly. A ten řekl, neprvně, jak to z vody to nebude. Ne. Z luftu, nebo... No ne, tak... Ne, tak samozřejmě jsme čerpali informace ze zahraničí hlavně, protože my jsme tu zkušenost neměli a takže jsme... Ne, to já to, ne, ale já to jako vlastně... To bylo. Já to jenom ze zvědavosti tady takhle napodobuju, protože si tak představuju, jako u všeho, kdy se neví, jak to přesně je, jak se ty diskuze, porady a různý řešení hledá a teď jako se to probírá, každý říká něco jiného, že jo? Tak tehdy si myslím, že ještě ty názory byly docela homogenní, to až teď mám pocit, že každý říká něco jiného, teď pozor, je to trošku složitější. Tohle je země lidí, kteří vědí všechno, všichni, to je taková naše vzácnost. My jsme se vyškolili během té první várky a teď už tomu rozumějí komplet všichni, ale... A do toho tady máme ty nezávislí, co nechtějí nosit roušky, takže ty říkají, že jako je nebude nikdo buzerovat. Ale to taky předtím, to z toho strachu jako bylo takový jednotný, teďko už to tak není. No to jednodušší bych řekl, protože ta opatření, která jsme zaváděli, byla mnohem přísnější než teď a všichni se fotili s rouškou, byl to nějaký znak. Jo, to byl takový hit na Facebooku vlastně, prostě, jo. Selfiečko nebo fotka s rouškou. No teď už se to dost omrzelo, no. Dneska už se to omrzelo, no, to není ono. Ale po vás jsem si všiml, poměrně brzo šli hned politici a noviny taky, že jo, oni hned vám připomínali Superstar, to jsem koukal, tak vy jste, no vy jste zpíval a tady dneska taky na závěr zaspíváte, jste nám slíbil, že jo? Slíbil jsem, smí se to, tak no, na závěr, ale... No to je 15 let už, když mě tady portovali u vás, tak vlastně ten pán, co mi dával port, říkal, já vás portoval ve Superstar už. Říkám, je to dlouho, no to je tak 15 let. No. A je on testovaný? No, nevím, měl roušku, tak to bylo dobrý. No ne, mě to zaujalo, protože oni to dávali jako takový znak určitý méněcenosti, když ministr zpíval Superstar, tak je to takový to... Oni ne, tak, já si myslím, že to je vždycky, když nejsou argumenty, tak se hledají takový... Ne, ale on je to takový, že oni vždycky herci, zpěváci tomu nerozumějí. Pak jsou volební kampaně, tak je potřebují a pak zase říkají, že tomu nerozumějí. Ale takže jste když si soutěžil, to na tom není špatného, naopak. Tak já to měl vždycky jako koníček, já jsem nikdy to nedělal profesionálně, já jsem pak šel na právnickou fakultu a věnoval jsem se jiným věcem, ale muzika je zkrátka koníček. No ale tak tahle ta pozice ministra v tomhle období, to musela být devastace i doma, ne? Jako v noci se pozdě vracet? No, někdy jsem se vracel fakt ve 2, ve 3 ráno a vstával jsem v 5. O toho no tak proč jste vůbec jezdil domů? No tak, aby mi dala manželka večeři. Jsem přišel ve 2 ráno a ona mi uvařila a pak jsem zase... A ona to musela mít taky dost, ne? Měla, no. Hlavně teďka ke konci. Každý den, když jsem přišel domů, v 11, ve 12, tak říkala, když už se na to vykašleš. Vykašleš. No ne, tak... Říkala, zase zítra tam jdeš, zase tam jdu. No a co bylo pro vás nejtěžší takový v tom období celým?
Tak já bych řekl hlavně ten začátek, protože vlastně nikdo nic úplně nevěděl, jak se to bude vyvíjet, jestli tady právě nebude Itálie, Španělsko, New York a podobně. Ty scénáře jsme viděli, takže to bylo hodně stresující. Přesně tak. No. Teda i vláda zasedala taky v jednu, ve dvě ráno. Bylo to skutečně non-stop, prakticky jsme to řešili. No. No ne, tak to byl hrozný zápřeh a druhá věc je ještě s neznámým, to je vždycky horší. No a pak to politické prostředí toto taky nezjednodušuje, že jo? Tak taky se to proměnilo z začátku. Mám pocit, že všichni tak nějak měli taky stejné názory. No tak pak se řeklo rouška, symbol nesvobody, náhubek demokracie a podobně, takže to byly takové ty různé propomíky. No protože ty politické strany a politici tam hledají tu plochu, jak se jaksi... No to tak bývá, no. Tak já jsem... Ale s tím jste počítal, ne? Tak možná ano, ale možná ne tak intenzivně, jako to bylo v těch posledních měsících, to už bylo mi řek až příliš, proto jsem také, i to byla jedna z věcí, proč jsem se rozhodl, že už dám kormidlo dál. A vy jste řekl, že už se do politiky, že to teď dosloužíte, toho poslance nebo co? Přesně tak, no, že ale dokončím mandát. Mandát. A pak budu se věnovat možná něčemu jinému, byť nikdy neříkej nikdy, třeba se člověk nikdy vrátí, ale není to úplně prostředí, které bych považoval za sebekultivující, takže... No sebekultivující to asi nebude. To je spíš takový... Babiš vám dá. Ne, tak každý to vnímá nějak, jako ze svého pohledu, no. Tak... Ne, to chápu, ale sebekultivující to bych ani mě nenapadlo vůbec, že bych tam čekal v tom prostředí, protože to nikde na světě není příliš kultivující. Určitě. A jsou tam jde s nějakými ideály a pak samozřejmě se to trošku no modifikuje. A tak, ono je to taky těžký, no tak ta politika je taková, ale já tady mám, no, jsem si, tady mám takový video, vyjeďte mě tu televizi. Já tady jsem si dal video, to bude tadyhle, jak se s váma loučili na ministerstvu. Jsem se jenom chtěl zeptat, to jste jim nařídil, ne? Ne. Já si myslím, že by nešli, kdybyste jim to nařídil. Ne, nenařídil jsem to. Že to byl spontánní projekt. No tak to můžete být spokojený teda. Nemusím říct, že přestože člověk samozřejmě, když odchází od někuď, tak je tam určitý smutek, lítost, ale na druhou stranu ten konec si myslím, že mohl být mnohem horší, že v konečném důsledku to bylo docela no, on dokonce, pozitivní atmosféra. Řekněme. On dokonce i ten druh potlesku může být jiný. Jen dí, už dí. To by byl pryč. No, ne, tak na mě to působilo tady z toho videa, že vám tak spontánně tleskali, takže tam jste měl dobrý vztahy na ministerstvu? Já bych řekl, že ano, tak 3 roky jsem tam strávil, život skutečně bych řekl od rána do večera a řada z těch kolegů si myslím, že jsme měli velmi dobré vztahy, takže jsem rád, že to ocenil, já jsem to ani nečekal, že to tak bude. No já jsem právě si říkal, možná jim to nařídil, no to se ho zeptám, ale zase bych hned předpokládal, že to by vám tam takhle nepřišli, to bych tam bylo 7, který by tleskal, až by se jim kouřilo s rukou, ale zbytek ne. Ne, ne. No a co myslíte, že se vám nejlíp povedlo z toho, co jste tak chtěl nebo dělal? Tak asi co každý vnímá, protože ono samozřejmě v tom zdravotnictví je to celá řada, co vnímají hodně odborníci a tak dále, ale asi pro širší veřejnost to bude... Teď vidím ten mobil, tak elektronický recept, no. Ta digitalizace je důležitá. E-recept a ještě něco se dělalo, ne? E-recept a pak vlastně na to navázaný lékový záznam, což je vlastně funkcionalita, která je velmi důležitá, protože doposud vlastně, my jsme to spustili, tak vy jste třeba šel k 5 lékařům, tak vy ne, ale někdo, nějaký pacient a ty lékaři navzájem nevěděli jaký léky ten pacient bere a vlastně teď díky tomu to ví, takže nepředepíšou něco, co by třeba tomu pacientovi to mohlo uškodit, což se bohužel stávalo. To by mělo být celostátní, protože vy na každém úřadě říkáte, že jo, jak se jmenujete, kdy jste se narodil, kde bydlíte, pořád dokola, tak ono, kdyby se to jaksi povedlo propojit, aby to stačilo jednou. Princezna se zlatou hvězdou načal. Si dala trošku šampička a jezdí princezna. Kliky do hlavy. To můžeme všichni si tady udělat takový princátka, no. Tak dobře. Kdybyste byl tak hodnej, pane ministře, tady máte svoji hvězdičku. No to tam pre... To nebude držet asi, to těm vlastně. Bude. No tak si to dejte trošku níž. No dobrý, no tak je to dobrý. Krásně. No, jsme tady takový 4 se zlatou hvězdou na čele, no. A tohle dělá doma. Jo. No a tak po šampaňským asi jenom ne. Já si dám 2.
ale mluvili o vás docela dobře takový ty některý zástupci, asi všichni taky, ne, to nejde, ale koukal jsem, to, že mě to překvapovalo, oni většinou říkají, že to bylo peklo, ale takový ty velký zdravotnický zařízení, tak s těma jste vycházel dobře? Nebo no, určitě, tak třeba s menšíma, myslím, že zdravotnictví právě nemůže být jenom o jednom segmentu, to jsou praktičtí lékaři a další, takže těch segmentů asi 14 a se všema člověk musí jednat. A taky vám nadávali, ne? Tak samozřejmě, jo. Člověk nedělá nic dobře, nebo zcela dobře. Já musím říct, že vždycky jsem zažil docela slušný jednání. A vy jste taky takový slušný, že jo? Takový, vy jste takový... Tak někdy mi to vyčítají, no, že to není úplně dobrá vlastnost. Ne, vlastnost je to dobrá, ale v Česku takový ty alfasamci si to berou, že jste jako slabý, nebo že prostě že nejste rváč, že jste takový decentní, jako. To jsem si říkal já. Je to možný. Tak já jsem vždycky se snažil... Ne, tak já jsem vždycky, já jsem člověk, možná, to jsem váha, to byly ty znamení, tak vždycky se snažím jako vybalancovat ty... Já na to nejedu, ne, já neudělal, že to jako já na to nejedu. Ne, takže se snažím vždycky najít nějaký konsenzus, vybalancovat vlastně ty zájmy, tak nejsem úplně člověk, který by byl na ranař. Na konflikt no, a ranař. No, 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 tak, ale to... Každý je nějaký, no. No, nechte si tu hvězdu, vám sluší. Jo? Tak jaký máte lehce přikrytou, to jste celý vy takový trochu cudnej. Trochu cudnej, ale zdobnej. Takže jsme domluvení. Na konci nám zaspíváte ještě. Rád. Tak se budeme těšit. Adam Vojtěch! Taky vám hodně tleská, já si jim to řeknu na začátku. Ať... Neřek. A mají tu jiskru v očích. Má.